Tohle je Pavel Zajíček a tohle je Zdeněk Zajíček. Dobrý večer! Aby jim to vyšlo! Všechno nejlepší, aby udělali dobře maturitu. Fantastic Four. Chtěli bychom naši chvilku slávy využít především jako poděkování. Já jim přeju jenom to, všechno to nejlepší. Co jiného bych jim mohl přát? Aby udělali maturitu. Aby se jim dařilo co jiného.